Kevine, dneska si společně zahrajeme Midnight Dinner. Takže doufám, doufám, že to nebude moc strašidelný. cože, to je nějaký horor? Uh, já nevím, počkej, tam jsme měli napsaný nějaký pravidla. Hle, OK, uh, kde to jsme? Hele, my jsme v nějaké restauraci a tohle je údajně asi další restaurace a budeme tady teďka prodávat nějaký jídlo, Kevine. Hmm, co? Ach jo, proč takhle v noci? Jo, protože tady tohle, tak funguje 24 hodin denně, takže vlastně musíme tady být přes noc. Ok, já se podívám do ledničky, co tam všechno máme. Ale co to tady vyskočilo? Jo, jasný, když sem přijde prostě nějaký zákazník, tak my mu musíme dát nějaký jídlo, vzít to právě z ledničky a uvařit to. Ach jo, ty to se mi fakt nechce. Já se podívám do té ledničky, počkej. Můžu otevřít, proč to nejde otevřít? Jo, ono to fakt nejde otevřít. Ale tady už přišli nějaký zákazníci, dobrý den! Dobrý den, dala bych si nějaký burger? A burger, Kevin, připrav burger rychle! Co, jak mám připravit burger? že jak se burger dělá! Musíš otevřít tu lednici, jestli to půjde, proč to nejde, sakra. Jo, tady, já ho mám přímo tady. A teďka ho musíme, podle mě, uvařit. Já ho mám tady ale zmrazený. Takže já ho rozmrazím, bum, skvělý, a kde je teďka? Kam zmizel? Uh, počkej, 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 já to uvařím. Uh, tak ho uvařím, jsem ho někde sakra dál, ale on mi asi někam spadnul nejspíš. OK, dobře, zkusím to udělat znova. Kde Ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, nedělej to, nedělej to, nedělej to, ono to mi to zmizí. Uh, počkej, jo, já ho mám znovu tady, dívej, tak já to zkusím znovu. Oh, jo, tak to zkus znovu. Doufám, že teďka už to bude. Jo, mám ho, podívej, teďka ho dám přímo tady téhle holce. Tohle je úplně nejhorší restaurace. Co? Kevine, že to není nejhorší restaurace, že jsme to udělali dobře. Uh, no podle mě nám to trvalo strašně moc dlouho. No dobře, tak teďka si objedná ta holka. Můžu si dát prosím pizzu? No jasně, Kevine, jednu pizzu udělej. Jo, už to dělám, už to dělám. Bu, paráda hlavně, ať ti to tady nikam nespadne. Jo, dobrý, a dej jí to, doufám, že budeš spokojená. Děkuji, boci, je to strašně dobrý. Jo, Kevine, to se nám povedlo jo, a on tady chce hot dog, tak ten mu taky udělám. Jasně, pane, ten hot dog bude úplně nejlepší ve vašem životě. Kefina, na tohle se nám povedlo, oni byli úplně spokojení. Jo, ty tak tohle není. To je taková hororová hra. Jo, je to úplně v pohodě. A tady máme napsané nějaký pravidla, co tady můžeme a nemůžeme dělat. Přeště si to, abychom pak věděli. Jo jo, to si to. Máme vzít lidem objednávky a být, ho, a, a být na ně hodní. Tak to je pohoda, to jsme zvládli. Počkej, já se teďka půjdu podívat na zprávy, že tady tam dávají něco důležitýho. Akorát tady nikdo nevidím televizi. Jo, tady je, pojď tady semka, Kevine, jdeme se podívat spolu. Jo, dobré, tak já to rád zapnu. Bu, zapídáme to, OK, skvělý. Cože, co se to, co se to stalo? Tady je prý nějaký vrah, Kevine, vidíš to taky? Jo, on se jmenuje řezník. A prý utekl z vězení? Cože? To tělo se vypadá fakt hodně strašidelně. Podívej na ten jeho obličej, jak se usmívá. A že prý máme na takovýho Může dávat pozor! Kevin taky jsi ho viděl tady přímo, že jo? Jo, jo, viděl jsem ho, viděl jsem ho a už ho tady nechci vidět, já jdu domů, já končím všechno, já jdu domů. Jak to, že se tady objevila, to nechápu, já se strašně bojím, že on sem přijde a obje nás nějaký jídlo a my mu to uděláme špatně a on nás pak zabije. Jo, jo, tak to se taky bojím. Já už já jsem ukouzl tady na blbým banánu a ještě jsem se leko. <tototivý> tak tohle vůbec není dobrý. Ale co máme dělat jako teďka? A, kdo to je? Hele, já ho, já ho, občerstvím. Podívej. Dal bych si nějaký burger. Kevine, prej si nějaký burger. Jo, tak jestli chce burger, tak já mu ho udělám. Tady to máte, pane. Tak. A tady je někdo další, tak já ho rovnou takhle občerstvím. Já bych si dal prosím nějaký hot dog. Eh, hot dog jeden, Kevine. Jo, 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 já už to dělám. Ale <laughs> nám to jde, mě to baví mít vlastní restauraci. Už jsme vydělali podle mě strašně moc peněz. Jo, a proto nám ani jeden z zaplatil. No, zaplatil? Já normálně dostávám peníze. Cože, proč já nedostávám peníze? No, já ti dám pak, až, až půjdem domů, tak ti pak nějaký peníze rozhodně dám. Ale počkej, máme teďka vzít nějaký odpadky a vyhodit je pryč? A kde jsou ty odpadky? Já tady nikde nevidím. Já jo, třeba tady jsou. U, tady co tady dělá prostě klíč, o, to je divný, jo tak to nebudu řešit, OK, ty jsi mě jo já jsem tam banánu, <laughs> ty jsi šnubák, a kde jsou teda ty odpadky, už jsem to všechno sebral, jo dobře, hele tak máme prý vytřít nějak podlahu, jo kdo je tady trbal, jo tady je, tady je, tak já to udělám, ne to je hammer, co tady dělá kladivo, Uh, co? Tam je prostě kladivo. Ale potřebujeme mop a musíme tady vytřít tu podlahu, ale já tady mopy nikde nevidím. Jo, tady je, už ho vidím, tak uh, uděláš to ty keby, ne? Jo, dobrý, tak já si ho vezmu a půjdu zatím vytírat. <laughs> Protože bejt u klizečka ti docela dobře. <laughs> uh, no, tak co máme na dělat, když tu není žádný zákazník? <laughs> no, já taky přemýšlím, co mám dělat. Já se strašně bojím, že semka přijde ten vrah, takže já si možná koupím přímo tady tohle kladivo, abych se tím ubránil. Uh, já, já kup se já a si kup třeba uh, tady tuhle bazůko. Ale víš co? Já si myslím, že sem určitě nepřijde, takže já se nebojím, já si nic takového kupovat nebudu. Jo, ja, a mám, že právě vyprázdním všechny koše. No, ok, dobře, tak tady je jenom jeden koš, ne? A uh, ne, jsou tady víc Alexej. Jo, tady je koš, OK, tak já ho vyprázdním. A kam to mám jako hodit? A nechci jít ven. Máme to jít vyhodit ven, oh. ach jo. Oh, můj bože, já nesnáším tady tyhle hororový hry, OK, dobře. A ty se ještě ke všemu ukouzl, no skvělý. Tak jo, dobrý, ale máme to hodit tady semka, nejspíš do téhle velké popelnice, tak hoď to tam. Uh, co jo, noc dva, už jsem se lekl, že na nás jde ten vrah normálně. Já jsem vyhodit ty odpad tak já se nechám u sebe. <laughs> Fuj, tak to je nechutný. Já budu zatím tady, protože by měli přijít další zákazníci a je tady fakt hodně a mezi nimi je Mr. Beast, vidíš ho? Co? A jo, je tam fakt Mr. Beast. A počkej, <laughs> musíme brát ty objednávky. Ten lehce pizzu, pizzu, já jdu udělat pizzu, počkej to pane. Jo, dobře, udělej pizzu. A oh, že k nám prostě přišel Mr. Beast, tak to je hustý. Tak jo, ale doufám, že bude spokojený. Udělej to rychlej, Kevin, a to hrozně pomalu. Co, jak to mám nedělat pomalu a jo, tak dělej taky něco. Oh, ona chce burgera. Hmm, tak tak udělej burger rychle. O, oh, boj, bože, zagrado. Nebojte se, budete mít burger hnedka. Tak jo, makej, makej, kabine. A teďka občerstvím já, jo. Nemusíš to dělat furt, jenom ty. Tak, dobrý. Dala bych si, prosím, nějaký další burger. OK, burger. Jasný, žádný problém. Já vám rozhodně nějaký burger udělám. Tak musím takhle osmažit uh, trošičku, aby nebyl hnusný. Tak dobrý, tady máte, doufám, že vám bude chutnat. Nejhorší servis na světě. Cože? Kevine, proč ta holka byla nešťastná? No to já fakt nevím, ale počkej, musíme teďka občerstvit Mr. Bista. Jo, dobře, teď by si dal prý hot dog. Dobře, Mr. Biste, my uděláme rozhodně pro tebe ten nejlepší hot dog na světě, že jo, Kevine? Jo, já už ho dělám, dělám ho, dobrý a Jo, uh. že pro vás mít hezký den, samozřejmě, že pro mít hezký den. Tak to se nám povedlo, on bude úplně spokojený. OK, uděláme další burger tady, to není problém, úplně bez problému, my máme úplně podle mě ty nejlepší burgery na světě. Jo, máme podle mě úplně ty nejlepší hodoky na světě. Tak, dobrý, co? On je úplně naštvaný zase! Já to nechápu, já se snažím to udělat co nejrychleji, a on je stejně furt naštvaný. Ok, tak já to udělám znovu, doufám, že teďka už naštvaný nebude, tak chce zase burger. Takže já mu ho zase udělám, dobrý, a užijte si ho pane! Děkuju strašně moc. Jo, budu spokojený Kevine. Jo, super, no, tak kolik jsme vydělali peněz? Jo, vydělali jsme asi nějaký dva tisíce. Jo, super, takže to je pro každý, jo. No ale vem si, že za 2000 jsme koupili všechny tady tyhle burgery. Co? Ne, ach, jo. Takže jsme vlastně zatím ještě prodělali. Hele, zase Mr. Beast, podívej. Jo, co chce? O on jde za tebou. Mohli byste mi prosím pomoct? Moje auto se rozbilo. No, tak o jo, ale pomůžeme Mr. Beastovi Kevin, to není žádný problém. On má třeba úplně nějaký Lamborghini Helix. Co? Tohle nevypadá jako jeho auto, podívej na to, to je hrozdý. Co to je, tady tohle? Co to je za auto? Tohle nemůže být Mr. Beast. Hele, tak třeba tady ještě jiný auto, nebo já nevím, hele zkusíme jim to opravit, ale potřebujeme na to wrench, Jo, ten byl vlastně přímo tam vzadu, tak půjdeme rychle pro něj. Hele, tě vyne, třeba to nějaký sociální experiment, a když mu pomůžeme, tak nám dá tři Lamborghini Jo, ty nebo třeba Ferrari. Jo, to by bylo skvělý. Ale ten French byl přímo tady vzadu, jestli se nepletu, tak já si ho takhle vezmu. Bom, skvělý, mám ho, dobrý. A dumu opravit to jeho auto hnusný, který podle mě bych tady asi nejspíš nechal, protože vypadá, jak kdyby mělo na to tak milion kilometrů už. Jo, já bych se radši zavolal Uber nebo taxíka. Já taky. Tak jo, jdeme to opravit, Kevin, když to budeme dělat oba společně, tak to budeme mít rychleji. Tak, dobrý, jo, dobrý. O, oh, už oh, oh, ah, se Krona oh, s málem přejel! A oh, on oh, prostě jenom odjel, co to bylo? Proč nám třeba nepoděkoval, my jsme se taky na něj mohli vykašlat. Jo, oh, to je pravda, jo. Oh, můj bože, no nic, jdeme zpátky. Hele, už je tady noc střike a teďka už to bude podle mě strašidelnější a strašidelnější. Já nevím, mě to furt přijde, že to je celkem normální hra. No ale už je pátek, dneska je pátek a v pátek se dějí občas hodně divné věci, protože sem budou chodit třeba ožralí lidi nebo něco takového. Oh, o, bože, já jsem se lékala. OK, tak jo, ale zase je občarství. Jo, občerstvý, občerstvím, a uh, on chce burger, takže já mu udělám burger. V pohodě, to není žádný problém. A nechápu, proč má na sobě ty parohy, jako co to má znamenat. Já to teda taky nevím. No, tak, občerstvím tady tuhle teďka, dala by si pizzu, OK, pizzu bych si dal taky zrovna. A dobrý, bach Kevine, já potřebuji tady udělat pizzu, pořádně ohřát. Tak, dobrý, užijte si to, doufám, že budete spokojená. A další pizza Kevine. Jo, už ji dělám, už ji dělám. <laughs> Ty jo, tak tohle je fakt lehký. A proč jsme se vůbec minule báli vraha, však ten tady semka určitě nepřijde. Jo, to máš pravdu, my jsme přece jenom strašně daleko od věznice. Hm, právě, takže jako sice nám se tady objevil předtím, ale to jsme měli podle mě halucinace. Jo, třeba, nebo jsme prostě měli málo spánku, takže se nám tady objevil. Jo, hele, tohle by mělo být všechno. Už tady žádný zákazníci nejsou. Já to jdu zkontrolovat ještě ven. Dobrý, halo. Ne, běží sem ještě jedna holka. OK, dobře. Doufám, že zase nebude chtít opravit auto. Jo, má tam nějaký auto, takže podle mě ho bude chtít opravit. Ne, prej chce pizzu. Tak jo, udělej jí pizzu, já se jdu podívat ven. O můj co bože. Ne, nám došlo jídlo. A co budeme dělat, když nemáme jídlo žádný? Uh, nevím, uh, jo, máme jí říct, že tady nemáme žádné jídlo. No, taky to řekni. O, oh, můj bože, cože, že prý její kamarád měl pravdu o tomhle místě? Co, co tím jako myslí? Máme tady obědat jídlo, aby jsme tady měli nějaký jídlo, OK? A kde to máme obědat? Je tady někde nějaký. Ně jo, tady je telefon, já už jsem to objednal. Dobrý, doufám, že to nezvedne ten vrak, nevím, proč mě to napadlo. Co? Ne, to snad ne. Já se upřímně docela bojím. No, tak si to prej objednal, takže za chvilku semka přijede nákladák úplně plný jídla. Jo, super, super, já už se těším. To by se ti líbilo, Kevina, co? Kdyby k tomu prostě přijel nákladák plný třeba jídla a ty bys to mohl celý sníst. Hele, už semka přijel přímo ten nákladák plný jídla. Jo, máš pravdu, že tady už je... Tady! To, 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 to je ten vrah zdraj! O oh, můj bože, rychle dovnitř, rychle dovnitř! už utíkám, já už utíkám, ne, co tady dělá, co tady dělá? Já jsem to věděl, že vám tady bude za chvilku, sakra, sakra, zamčí, zamčí, zamčal Ne, nezamíkal jsem. Sakra, musíme mám se někam schovat, se pojď ven, pojď ven, ne, ne, kam se mám schovat, já nevím kam se mám schovat oh, taky ne, já taky ne. Oh, můj bože, sakra, můžu do ledničky asi ne. máme na to jenom 20 sekund a já fakt nevím, kam se mám schovat. Tak půjdem tady sem, pojď ven, Kevina. Jo oh, jo, jo, dobře, tak jdem venku, ven. Rychle tady ká. rychle tady ká. já zdrám od něho. Já se strašně bojím, Kevina. Jo, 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 jo. Hm. dobrý, myslíš, že tady jsme v pohodě? Snad jo, jsme tady v pohodě. Tak, skvělý, sakra, co? Co se stalo? On nás zabil, prej! E, co? Ach, jo. Já. já to nechápu, jak nás mohl zabít, jak jsme byli v pohodě, ne? Jo, já jsem... Já taky myslím, že to byli v pohodě, my jsme prostě utíkali. O oh, můj bože, no děc, Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud jo, dejte like, odběr se No a Helix a Kevin se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau, čau.